ale teď se podíváme na kartičky, protože společnost Sportuzů vydala druhou sérii pro sezonu 25-26. My tady máme ukázky 3 boxů, Retail, Blaster a Hobby. Každý tady máme jeden balíček. Vy se můžete podívat na to, jaké druhy karet můžete najít, ať už to jsou ty základní ostří hoši, tam bys byl ty, Radku. Nové posily, to je důležitá věc, protože jsme ve druhé sérii. Podepsané karty, kousky hokejek a nebo kartičky s kouskem dresu. No, Radku, nekoukej na to, já rozbaluji. Ne, já koukám na Lencíka, víš? Jo? Mě holí to. Ještě pořád. Ještě pořád. No hele, v Liberci jsou z toho špatní, že vypadli. Kamaráde, hodně špatný. No, já se To nedivím. bude bolet hodně dlouho, kamaráde. A tak jsem tak zasněl jsem se, víš, ale rozbalím si Lencíka a uvidím, co tady mám. Hele, Michal Gulaši, legendu Komety. No, já tady vidím Kormy. Romana Červenku s kusem hokejky a to nikomu nedám. To ne. Já tady mám sedla na nějaký speciální Lukáš Sedlák, takže taky parádní kartička. Mám tady i Ondřeje Kašeho, Jakub Minárik, Jindřich Abdul a podepsanýho Honzu Šťotku. Taky parádní. Já mám asi balíček mistrů světa, člověče. Roman Červenka, Máš všechno, je? Jakub Klepy, Jaromír Jágr. Tak Jerry ho vyměnil. Dáme nějaký trade už? Přesně. Jak jsi to říkal? Jak jsi to dělával? Jak jsi to dělal? Tady, Jarda Jágrko, kdo ho chce? Já si ho vezmu. No, tak jo, ty jsi mě obložil. Co za něj? Úplně strašně. Co Co za něj? chceš? No, Jagra. Ale mám tady, No, Jagra, mám tady řepu, hele. Řepu s drezem. Máš na hlavě. To mám. Tam mám bratrance řepy. Pojďme udělat hezký trade. Pojďme udělat. Mám tvýho kocourka. Ale Soba. dám ti Mám ti Soba. Lock Speed Arenu. Co? Ne, to ne. by si mohl vzít. Jerryho tam si si vezmu. strávil, Jerryho. Tam Ale jsou i pozor. kartičky stadionu takhle. tam si strávil nějakou Ale část. já si kariéry. udělám takhle lineu. Já dám Sejčka, Sikoru, dám Galuse mladýho a dám Jerryho, tátu k ním. Podívej, jaký to mám krásný. Když Jerry nemáte děti, tak mu je tady udělám na displeji. Ty jsi hodnej. Každopádně důležitá věc. Kartičky jsou v prodeji na www.sportzoo.store/CZ a brzy budou také v trafikách, v Tesku, prodejnách Smarty a také ve vybraných klubových fanshopech. A ten Roman Červenka, to je opravdu hezký. Jo. Cený, kamaráde. Víš, jak nás to učili vždycky v Sokolově. Koukáš chvilku a Roman za chvilku bude v kapse. Já to dám na druhou stranu. Ale jsem sebral tátu. Kladno už je, ale táta už je pryč. My si ho dáme takhle, mezi nás. dáme na půl. My si dáme tátu. Nebudete se hádat. Jo, no tak on je bez tak pryč.